Tak dobré ráno, milí bratři, milé sestry. A já můžu jenom potvrdit to, co tady už se dneska četlo, že to je dobré a příjemné, když bratři můžou být pospolu a pro mě je vždycky dobré a příjemné, když můžu být s vámi tady v Jablonci a mám z toho radost a jsem vděčný za vás a je za to, že takhle se můžeme dnes ráno sejít u Božího slova. Já bych se chtěl pomodlit a pustíme se společně do toho. Hospodine, Pane Bože, Otče náš, tak je to opravdu veliká milost, když takto pospolu můžeme otevírat Tvé slovo, když pospolu můžeme zpívat, chválit Tvému svatému jménu, neboť Ty jsi opravdu dobrý a laskavý Bůh a my se o tom můžeme přesvědčovat každý jeden den, který, Pane, nám dáváš i toho dnešního rána. A tak Tě prosíme, aby si požehnali tento společný čas v Božím slově, aby si otevřel opravdu naše srdce, naše nitro ke slyšení tohoto slova a aby opravdu jsme měli touhu se tak přibližovat více tobě, k tobě a měli touhu měnit náš život po vzoru Pána Ježíše Krista, aby jsme svým životem oslavovali Tvoje svaté jméno a ukazovali na Tvoji dobrotu a lásku, která zasáhla náš život a za kterou jsme moc vděční. Modlím se ve Tvém Synu, v Pánu Ježíši Kristu. Amen. Milí bratři, milé sestry, a před pár lety jsem slyšel jednoho staršího kazatele říct takové smutné konstatování, že mezi viditelnou církví a světem už nepozoruje téměř žádný rozdíl. Ve snaze zasáhnout nevěřící svět se mnozí věřící a s nimi celé sbory snaží častokrát natolik přizpůsobit mainstreamu, ukázat, že jsme vlastně normální, až už opravdu nejde poznat, že jako církev jsme jiní. Někteří si to možná vůbec neuvědomují, jiní naopak velice vědomě zkoušejí a pokoušejí, kam až ještě mohou zajít, aby rozdíl oproti světu nebyl vidět a přitom stále o sobě mohli tvrdit, že jsme křesťané. A tak si kladu otázku, jak to je? Jak to s námi je? Měl by křesťan být jiný než lidé v tomto světě? Měl by se křesťan odlišovat od lidí, kteří nepatří Pánu Ježíši Kristu, kteří mu neodevzdali svůj život? A pokud bychom se měli odlišovat, tak jakým způsobem? Jak by se to mělo v našich životech poznat? Kdysi dávno někdo řekl, že křesťané jsou lidmi slova. Jinak řečeno, křesťané jsou lidé, kteří se drží Božích přikázání, drží se Božích zaslíbení, nařízení, naslouchají jim a následně podle těchto nařízení, podle tohoto slova, také jednají, chtějí podle něj žít. Já si pamatuju, že když jsem byl mladý a když jsem konvertoval z římskokatolické církve k baptistům, tak moje maminka mi říkala, a ty se jako opravdu chceš učit tu Biblii nazpaměť? Ona to vypozorovala a všimla si, že přátelé, kteří přicházeli k nám domů, mí noví přátelé, tak si opravdu váží Božího slova. A všude ho sebou nosí a když ho nenosí, tak ho možná citují nebo se učí z paměti některé pasáže, protože pro ně Boží slovo má autoritu a podle něj chtějí žít. A ona si opravdu všimla, že oproti tomu našemu tradičnímu katolickému prostředí, kde Bibli jsme sice doma měli, ale nežili jsme podle ní, nebo minimálně jsme neusilovali o to jí poznat nějak do hloubky, tak tím i noví přátelé to takhle nastavené měli a tak se divila, že i já bych chtěl číst někde nějakou knihu a učit se ji nazpaměť. Pán Ježíš Kristus v Janovi v 10. kapitole ve 27. verši říká, mé ovce slyší můj hlas, já je znám, jdou za mnou. A je to opravdu tak. Pokud jsme následovníci Pána Ježíše Krista, pokud jsme skuteční křesťané, tak milujeme jeho slovo. A nejenom, že ho milujeme, ale chceme podle něj žít. Nejsme jenom posluchači, jsme také činitelé tohoto slova. Velmi známý verš v listu Římanům, apoštol Pavel ve 12. kapitole, druhý verš říká, a nepřipodobňujte se tomuto věku, nejbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Věřím tomu, že my všichni známe velmi dobře tento verš, tuto pasáž, ale někdy mám pocit, že i nám, křesťanům, kteří známe tenhle ten verš, jakoby z něj odpadávaly dvě písmenka. Jakobychom častokrát četli v Římanům a připodobňujte se tomuto věku.
Víte, snažil jsem se přemýšlet nad současnou dobou, nad hodnotami téhleté doby. A definoval jsem si celkem takových 8 slov, které věřím tomu, že vystihují docela dobře charakter té současnosti, ve které žijeme. A všechny ty slova začínají na S. Asi bych mohl být více, ale tak shromáždil jsem slova, které začínají na S. A jsou to tedy hodnoty současné společnosti. Můžete mi dát zapravdu nebo vyvrátit. Tak které hodnoty to jsou? Sebeláska. Tak myslím, že ji vidíme všude kolem sebe. Sebeúcta. Sebedůvěra. Stabilita. Slast. Neboli potěšení. Suverénost. Seberealizace. Sebeštěstí. 8 hodnot, za kterými se mnozí lidé v dnešní době ženou. 8 charakteristik, které můžeme říci, jsou in v té dnešní společnosti. 8 vlastností, o kterých si mnozí myslí, že právě tyto hodnoty je učiní opravdu šťastnými. Ale toto je svět. Toto jsou hodnoty tohoto světa, současného světa. A my, kteří následujeme Krista, my se, jak už jsme četli v Římanům, nemáme přizpůsobovat světu a jeho hodnotám. My máme slyšet Boží hlas, Boží slovo. A Pán Ježíš Kristus v počátcích své služby káže své kázání, které známe jako kázání nahoře, které je velmi praktické. A hnedka na začátku tohoto svého kázání on předkládá jiných 8 hodnot. Nebo vlastností, charakteristik, můžeme říci, které můžou člověka skutečně učinit šťastnými. A tak jako jsme měli 8 S, tak teď si můžeme udělat 8 B, protože všechny tyto hodnoty jsou ta jednotlivá blahoslavenství, které na začátku Ježíšova kázání nahoře jsou. A jsou to tedy chudí duchem, plačící, tiší. Jestli si vzpomínáte, byl jsem tu před 3 týdny, mluvili jsme na blahoslavení tiší. A dále hladoví a žíznící po spravedlnosti, blahoslavení milosrdní, blahoslavení čistého srdce, blahoslavení působící pokoj a blahoslavení pro následování pro spravedlnost. Když se nad tím člověk zamyslí, tak na první pohled to může vypadat jako takové bláznovství. Někdo by si mohl říci, že tyto charakteristiky naprosto odporují zdravému rozumu. Jak by mohli učinit člověka skutečně šťastným, když je chudý, když je plačící, když je pronásledovaný? Ano, z pohledu tohoto světa nám to může přijít jako bláznovství, stejně jako celé křesťanství pro tento svět. Ale Pán Ježíš Kristus ví, o čem mluví. Opak je pravdou. Každé jeho vyřčené slovo v tomto kázání nahoře má obrovskou hloubku a má obrovský význam. A pokud si říkáme křesťané, pokud si říkáme následovníci Krista, tak by nás to mělo zajímat. Měli bychom toužit po slyšení a pochopení těchto kristovských vlastností, těchto charakteristik, těchto hodnot, které nám předkládá nebo které předkládá před své učeníky. Všechny tyto vlastnosti jsou velmi důležité. A neměli by v životě člověka, který následuje Pána Ježíše Krista, chybět. Jak už jsem řekl, Pán Ježíš Kristus těmito blahoslavenstvími začíná to své kázání nahoře. Tedy je to takový možná můžeme říct, úvod do tohoto kázání. A celé toto kázání je takovým nejúplnějším vymezením křesťanského života v Novém zákoně. Je to taková praktická část evangelia, dalo by se říci, možná evangelium v praxi. Je to standard nastavený Bohem, ke kterému bychom měli všichni směřovat. Je to objektivní Boží soud, který on sám vyřkl. A nejinak je to i s těmito jednotlivými blahoslavenstvími. Stejně jako je to s ovocem ducha, tedy láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, mírnost a sebeovládání, jenž má zrát v každém křesťanském charakteru, tak i všech těchto 8 blahoslavenství vyjadřují ideál pro každého občana Božího království. A proto bych se společně s vámi dnes ráno podíval na jeden z dalších aspektů tohoto blahoslavenství, jak jsem říkal před 3 týdny, vzal jsem to trochu jinak, ne chronologicky, úplně jsem nepředpokládal, že tady dnes budu znova stát a budu vybírat některý z těch textů.
Ale už jsme se tedy minule dívali na blahoslavení tiší a dneska bych se rád společně s vámi podíval na další, tedy na to první blahoslavení chudí duchem. Věřím tomu, že potřebujeme znát všechny tyto vlastnosti, které Pán Ježíš Kristus předkládá před své učedníky. Nemůžeme uniknout zodpovědnosti, usilovat o tyto charakteristiky, které nám Pán Ježíš Kristus předkládá. A tak Pán Ježíš Kristus sedí na vyvýšeném místě a kolem něj sedí ti jeho učedníci. Ježíš je vyučuje, předkládá jim tyto vlastnosti, jež jsou Božím standardem. A každý z těchto jednotlivých výroků začíná tím řeckým slovem, které jsem tady zmiňoval, schválně, kdo z vás si ho pamatuje, jak zní? Bratr kazatel si to pamatuje? Bratři starší taky? Makarios. Začíná tím řeckým slovem makarios, což znamená blahoslavený. Matouš 5.3. Blahoslavení duchem, neboť jejich je království nebes. Makarios. Blahoslavený. Co to znamená významově? Pamatujete si? Nemá to asi jeden nějaký význam, je tam více slov. To znamená blahoslavený je požehnaný, šťastný, radostný, přesně tak. Plný pokoje. A co je zdrojem tohoto požehnání? Co je zdrojem této radosti a pokoje? Tím zdrojem je sám Bůh. Sám Bůh je zdrojem. A blahoslavený člověk je takový jedinec, na jeho straně je Hospodin Bůh. A blahoslavený člověk, říkali jsme si to minule, žije v důvěrném vztahu s Bohem. Žije pro Boha a Bůh si takového toho blahoslaveného člověka rád používá. Že? A toto není první blahoslavenství, se kterým se v písmu setkáváme. V Novém zákoně ano, ale známe spoustu starozákonních blahoslavenství a jsou jich desítky. A všechny tyto blahoslavenství ukazují celkový takový kontext toho, co to znamená být opravdu blahoslaveným. Zejména vidíme spoustu blahoslavenství v žalmech. A já teďka jich několik bych rád přečetl a schválně si všimněte, jak každý jeden z těch veršů, který mluví o blahoslavenství, zároveň a především zdůrazňuje všemhoucího Boha Hospodina. Je to úžasné opravdu vidět ten vzájemný vztah blahoslaveného s Hospodinem, s Bohem. Tak nemůžu začít nikde jinde než v žalmu 1, první dva verše, kde se píše: blahoslavený je muž, který nežije podle rady ničemu. Na cestě hříšníků se nezastaví a v zasedání posměvačů neusedne, ale oblíbil si Hospodinův zákon. Nad jeho zákonem rozjímá ve dne i v noci. Žalm 32, první dva verše. Blahoslavený je ten, z něhož je sňato přestoupení a jehož hřích je přikryt. Blahoslavený je člověk, jemuž Hospodin nepočítá vinu a v jehož duchu není záludnost. Žalm 33.12. Blahoslavený je národ, jehož Bohem je Hospodin. Lid, který si vyvolil za dědictví. Žalm 41.2. Blahoslavený je ten, kdo má porozumění pro slabého. Ve zlý den jej Hospodin zachrání. Žalm 65.5. Blahoslavený je ten, koho vyvolíš a komu dovolíš, aby přebýval na tvých nádvořích. Sytíme se dobrem tvého domu, tvého svatého chrámu. Tak o kom jiném by tento verš mluvil, než o všemhoucím svatém Bohu Hospodinu. Žalm 128.1. Blahoslavený je každý, kdo se bojí Hospodina, ten, kdo chodí po jeho cestách. Tak je to opravdu úžasné vidět, že každý jeden z těch veršů, kde se mluví o blahoslaveném člověku, tak zároveň zmiňuje Hospodina. A já jsem tyto verše nevybral s tímto záměrem. Já jsem vybral verše se záměrem dívat se na blahoslaveného a najednou jsem objevil, každý jeden z těch veršů mluví o Bohu Hospodinu. A samozřejmě nejenom ve Starém zákoně se mluví o blahoslavených lidech, a vidíme to i v Novém zákoně a nejenom v Matoušově v blahoslavenstvích na začátku kázání Pána Ježíše Krista. Ale kdybychom si otevřeli třeba do Jakuba, do první kapitole, do 12. verše, tam se píše: blahoslavený muž, který snáší zkoušku, neboť když se osvědčí, dostane věnec života, jejíž Pán zaslíbil těm, kdo ho milují. A nebo také v knize Zjevení ve 20. kapitole, téměř na konci celého Božího slova,
Šestý verš, tam se píše, blahoslavený je svatý, kdo má podíl na prvním vzkříšení. Nad těmi druhá smrt nemá pravomoc. Nýbrž budou kněžími božími a kristovými a budou s nimi královat 1000 let. Bratře, sestry, to, co chci tím říci, je, že blahoslavený člověk má co dočinění s Bohem. Makarios. Blahoslavený neboli šťastný v Bohu. Je to požehnaný člověk, protože je v živém vztahu se svým stvořitelem. A nemysleme si, a už jsem to tady zmiňoval minule, že blahoslavený člověk musí automaticky znamenat nějaký blahobyt nebo prosperitu v tom smyslu lidského světského chápání. O to tu určitě vůbec nejde. Zmiňoval jsem už i v tom minulém kázání starozákonní postavu Joba, který vidíme v písmu, že byl takovým blahoslaveným mužem, a to přesto, že víme, jak ten jeho život vypadal. Ale právě na Jobovi je krásně vidět toto blahoslavenství. Co to znamená? Protože i přes veškerou bolest, přes veškeré trápení, které jej potkalo, my víme, že on byl opravdu šťastným, požehnaným, radostným, protože věděl, komu uvěřil. Věděl, kdo je Hospodin Bůh. Věděl, jaká zaslíbení na něj čekají. V tomto ohledu byl opravdu Job blahoslaveným, plným prosperity, blahobytu z pohledu té nebeské věčnosti, boží přítomnosti a všech těch výsad, které z toho následně plynou. Job byl věrným Bohu oddaným mužem a jeho radostí bylo nebeské království, ke kterému ve své víře směřoval. To znamená ještě jednou, blahoslavený člověk je takový člověk, který je šťastný, požehnaný, radostný, plný pokoje, protože ví, komu uvěřil a jaká zaslíbení na něj z boží milosti čekají. A tak když jsme si znovu připomenuli, co to znamená být blahoslavený, pojďme se nyní zaměřit na to další sousloví, které se objevuje v tom našem verši 3, a tím je být chudý duchem. Jak už jsem naznačil, pro někoho, kdo možná nevidí pod pokličku, kdo nerozumí božímu slovu, tak to může evokovat takový zdánlivý rozpor. Na jedné straně být šťastný a radostný, na druhé straně, když se řekne to, být chudý v duchu. Mnozí by řekli, že tyto dvě věci jdou rovnou proti sobě, že si naprosto odporují. Ale já bych rozhodně odpověděl, vůbec si tyto dvě věci neodporují. Jenom je potřeba si uvědomit opravdu ten rozdíl mezi světským štěstím a světskou radostí a tím věčným štěstím a věčnou radostí v nebeském království. My z písma víme, že boží království není z tohoto světa. A také, že křesťané již nejsou občané tohoto světa, ale že mají občanství v nebi. Mají občanství v tom božím království. A dokonalé boží království má naprosto jiné hodnoty než tento svět. Tento zkažený, zvrácený svět, ke kterému se nemáme připodobňovat. Víte, neznovuzrozený člověk, člověk, který nevěří, tak si myslí, že ví, co ho udělá šťastným. A podle toho se namáhá, podle toho se pachtí, ale ten výsledek je vždycky stejný. Žádné trvalé štěstí, žádná trvalá radost nepřichází. Žádné lidské tělesné uspokojení netrvá věčně. A zde je dobře vidět ten rozdíl, který chci zdůraznit. Když jde o blahoslavenství, znovu opakuji, my se nebavíme o lidském tělesném uspokojení, my se bavíme o věčném uspokojení. O věčném uspokojení, jehož zdrojem je Hospodin Bůh. To je ta pravá radost, to je to pravé štěstí, to je to věčné uspokojení v něm. Pokud jde o to být chudý v duchu, asi různí lidé si pod tímto termínem představí různé věci. To slovo chudoba nám asociuje stav vyznačující se nedostatkem něčeho. A v souvislosti s duchem si tedy někdo může představit tento stav jako nějakou možná ostýchavost, jako nějakou možná nervozitu, takového nějakého introverta bez jakéhokoliv zápalu pro věc, takového chudáčka, bezbarvou bytost, které chybí odvaha a síla, zkroušený a ponížený človíček, který není ničím jiným než jenom takovou malou šedou myškou.
To je představa mnohých o křesťanech, chudých v duchu. Někteří katoličtí teologové si zase pod termínem chudý v duchu představují dokonce skutečnou chudobu. Možná nějaké mnižství, které zbaví člověka požitku, aby se mohl soustředit na svého ducha. A to zní velmi zbožně. A já neříkám, že to musí být zákonitě špatně, vzdát se těch světských požitků za účelem přiblížení se Bohu. Ale věřte mi, že ani jedno z výše zmiňovaných neznamená být chudý v duchu. Protože být chudý v duchu je stav člověka, který si plně uvědomuje vlastní ztracenost. To je ten smysl. Chudý v duchu je stav člověka, který si plně uvědomuje vlastní ztracenost. Je to takový člověk, který je plně závislý na Bohu. Protože ví, že jedině Bůh může ve svém milosrdenství změnit lidskou beznaděj. Být chudý duchem znamená přiznat si, že je člověk kvůli svému hříchu pod svatým Božím hněvem a nezasluhuje si nic jiného než soud, při kterém sám nemá vůbec co nabídnout. Nedokáže se z hříchu zachránit sám, nemá se čím obhájit, nedokáže se sám ospravedlnit, tedy učinit se spravedlivým a dobrým na základě jakýchkoliv svých schopností. Prostě to nedokáže. Chudý duchem ví, že může toto učinit jedině Hospodin Bůh. A Bůh to činí ve všech těch, kteří v něho věří, kteří se na něj spolehají, kteří k němu utíkají. Jinými slovy, být chudý v duchu je charakteristika, která by měla být vlastní všem věřícím. Je to klíčový požadavek na občany Božího království. Je to první podmínka blahoslavenství, ze které potom všechny ty ostatní následně vycházejí. A také proto i Pán Ježíš Kristus ve svém kázání uvádí hned na prvním místě. Být chudý v duchu znamená být usvědčený z hříchu. Obviněný z nepravosti a vin, které nás sužují. Chudý v duchu je stav člověka, jenž činí pokání a proto může být osvobozený z zvěstí evangelia, že jeho viny vzal Kristus místo něj na sebe. Vědomí této dobré zprávy takového člověka vede na kolena, k pokoře, k modlitbě pod Boží autoritu, pod jeho majestát v trvalé vděčnosti za Boží dobrotu a lásku. A tomuto všemu dohromady, bratři a sestry, se říká být chudý v duchu. A zde se skrývá celé to jádro dnešní zvěsti. Potřebujeme usilovat o tuto hodnotu. Chceme-li Krista oslavit a vyvýšit, máme-li být blahoslavenými, musíme vzít ve své podřízenosti Pána Ježíše Krista za slovo. A potřebujeme zkoumat svého ducha. Potřebujeme zkoumat to, co se odehrává v našem nitru. Nejde o to, co se projevuje navenek. Jde o to, co se skrývá uvnitř. Jaká vášeň pro Boží věci vychází z našeho pokorného a pokořeného srdce. Bratři a sestry, naše vděčnost za to, že jsme Boží děti, že jsme blahoslavení a tedy šťastní, požehnaní z pohledu věčnosti, se má na prvním místě opravdu odehrávat v našem srdci, v životě víry. V naší nefalšované touze po posvěcení, tedy v touze odvrátit se od všeho, co do našeho života nepatří. Protože sám Bůh ve svém slově v Bibli nám ukazuje, co všechno do našeho života nepatří. Všechny ty příkazy a nařízení, ke kterým nás písmo volá, my jsme měli ve svém nitru toužit naplnit. A to ne z nějakého důvodu, aby jsme vynikli my sami, aby vyniklo naše já, abychom si mohli říci, jsem to ale slušný, dobře vychovaný člověk a lidé to ocení, ale proto, aby byl Bůh sám opravdu v naší chudobě, tedy té naší nedokonalosti a slabosti v našem životě oslaven. John Piper, známý kazatel ze Spojených států, jednou napsal, Bůh nás stvořil k tomu, abychom žili s jedinou vášní. Vášní radostně zobrazovat
jeho nejvyšší vznešenost ve všech oblastech života. Život bez této vášně je promarněný život. Bůh nás povolává k tomu, abychom se modlili, přemýšleli, snili, plánovali a pracovali ne k vyvýšení nás samotných, ale k jeho oslavě ve všech oblastech našeho života. Milí přátelé, jít cestou, na které my nevyvyšujeme sami sebe, ale Pána Boha, je opravdu velmi těžké, to si asi můžeme každý z nás přiznat, že? Podřídit Kristu všechny oblasti našeho života je velmi těžké. Zvláště v dnešní době. Plné médií a různých atraktivních věcí, které můžeme sledovat a pozorovat. Je to je to každý den. Každý den je to boj. Podřídit Bohu každou oblast našeho života. Ale víte, ať je to boj nebo ne, ať to máme složitější nebo ne, oproti generacím, které šly před námi, to nesmí být nikdy vymluva pro to, abychom o to neusilovali. My máme žít k Boží slávě. A způsob, jak dosáhnout úspěchu, jak donutit své tělo žít pro Boží slávu, je v nastavení našeho ducha. Být chudý v duchu. Reformátor Jan Calvin napsal, pouze ten, kdo sám v sobě se stal ničím a spoléhá se na Boží milosrdenství, je chudým duchem. A jak to vypadá, když je člověk sám v sobě, nebo jak to vypadá, když se člověk sám v sobě stal ničím, když si uvědomil svá omezení a duchovní ztracenost a přitom se spoléhá na Boží milosrdenství, tak to vidíme na mnoha místech v písmu. A čím více člověk chudý v duchu, tím více je milý Bohu. Tak bychom to možná mohli konstatovat. Čím více je člověk chudý v duchu, tím více si ho všemhoucí Bůh používá. A takovým možná letmým pohledem do písma nás asi nepřekvapí, že ti největší z největších božích lidí, které známe, byli vlastně nejvíce chudí duchem. Byli to lidé, kteří si uvědomovali svoji ztracenost, byli to lidé, kteří si uvědomovali svoji nedostatečnost, byli to lidé, kteří si uvědomovali svoji podřízenost. A v této podřízenosti žili pod autoritou všemohoucího Boha. Jedním z takových lidí byl například Mojžíš. Že? V bázni před svým Bohem on se cítil velice hluboce nehodný pro svoji úlohu, kterou mu Hospodin svěřil. Byl si vědom své nedostatečnosti a neschopnosti. Velmi dobře si uvědomoval, kdo je Bůh, jaký je. A uvědomil si, jaký je on sám. V Mojžíšovi přebýval pokorný duch a přesto velmi horlivý pro Boží dílo. Dalším z takových lidí byl například Gedeon. Když za ním Bůh poslal anděla, aby mu oznámil, že má vykonat ve svém národě veliké věci, řekl, čteme to v Soudců 6.15, dovol panovníku, čím zachráním Izrael? Vždyť můj rod je v Manasesovi nejslabší a já jsem ten nejmenší v domě svého otce. Nebo David, 2. Samuelova 7.18, 1. Paralipomenon 17.16. Tam se píše, na to král David vešel, posadil se před Hospodinem a řekl, kdo jsem já, panovníku Hospodine? A co je můj dům, že si mě přivedl až sem? Toto je, milí přátelé, řeč člověka, který je udivený Božím milostivým konáním. On si uvědomuje, že není o nic lepší než jiní. Že ve svém životě je porušený, nečistý před Boží tváří. Podobně něco podobného bychom mohli říct například i o proroku Izajášovi. A tom jeho známém výroku, který řekl, jsem člověk nečistých rtů. I toto je příklad toho, jak si máme představit chudobu ducha. Jinými slovy, kdo jsem já, pane? Kdo jsem já? Jsem plně závislý na tobě. I v Novém zákoně vidíme tuto vlastnost. Například apoštol Petr. Co víme o Petrovi? Víme o něm, že rozhodně to nebyla nějaká šedá myška, že? A víme, že to byl velmi vzdělaný člověk s vysokým postavením.
narozený do zámožné, pardon, přeskočil jsem, Pavel. Vzdělaný člověk s vysokým postavením, narozený do zámožné rodiny. Byl organizačně schopný, byl to člověk velkých schopností a cílů, byl manuálně zručný, byl lingvisticky vybavený a všech těchto svých kvalit si byl dobře vědomý. Kdyby se měl s někým porovnávat a spoléhat se pouze na své tělo, my vidíme v jeho listu do Filip ve 3. kapitole, že by v žádném směru nezaostal za ostatními. On tam předkládá seznam věcí, kterými by se mohl nad ostatními vychválit. Ale co dělá Pavel poté, co jej zastavil Pán Ježíš Kristus na jeho cestě do Damašku? Pavel všechny své kvality považuje za nic. To je jeho postoj. On si uvědomuje, že před Bohem neznamená vůbec nic. A všechno, co má, tak je jenom pouze z Boží milosti. A proto také chce svůj život používat na prvním místě pro oslavu Božího jména. A stejně je to i s tím Petrem. A taky žádná šedá myška. Byl to člověk, který ve svém životě byl velmi, velmi odvážný, velmi průbojný, byl to sebejistý muž. Ovšem, když přišlo na poznání Krista, jak to vypadalo v jeho životě? Lukáš 5.8. Padl k Ježíšovým kolenům a řekl: odejdi ode mne, Pane, protože jsem hříšný člověk. Víte, bratři a sestry, opravdu čím víc je člověk chudý duchem, tím víc jej Pán Bůh používá. A tím víc je Bůh sám oslaven. A my to můžeme zároveň obrátit. Můžeme říct si, čím méně je člověk chudý duchem, tím méně si jej Bůh používá. A tím méně je Bůh v jeho životě oslaven. A zde se nabízí otázka pro každého jednoho z nás. Jak moc si Bůh používá nás? Jak vypadá naše chudoba v duchu? Jak vypadá ta naše pokora, podřízenost? Pokud milujeme Krista, máme Pána Ježíše Krista následovat. A pokud jsem zde do této chvíle vyjmenoval několik velkých osobností starého i nového zákona, které byly chudé v duchu, tak je jenom, nebo jenom, je ještě jedna, která všechny tyto o mnoho převyšuje. Otázka do nedělní školky. Kdo je tou osobou? Není nikdo jiný než Pán Ježíš Kristus, ano. Chceme-li skutečně vidět chudobu ducha v praxi, potřebujeme upřít náš zrak na Krista. I když by na to měl právo, vidíme, že nevztahuje na sebe žádnou slávu, ale plně vše poddává svému Otci. Vidíme, že žije plně pod autoritou Boha Otce. Dobrovolně se ponížil, stal se člověkem, ačkoliv byl roven Bohu, přece na své rovnosti nelpěl. Ačkoliv Bůh jako člověk řekl: já nemohu dělat nic sám od sebe. V Janově 14.10 říká: nevěří, že já jsem v Otci a Otec je ve mně? Slova, která k vám mluvím, nemluvím sám ze sebe. Otec, který ve mně přebývá, činí své skutky. Pán Ježíš Kristus vždycky a za všech okolností dával všechnu slávu svému Otci. Jan 5.30 říká: já sám od sebe nemohu dělat nic. Jak slyším, tak soudím a můj soud je spravedlivý, protože nehledám svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. Možná právě v tomto výroku se skrývá to gro: být chudý v duchu. Já nehledám svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. Martin Lloyd-Jones, také známý kazatel, řekl k tomuto tématu: chcete-li vidět, jak vypadá chudoba duchem, zadívejte se na Kristův modlitební život. Cituji: když vidíme, jak se modlí, jak dlouhé hodiny tráví na modlitbách, tehdy začneme poznávat jeho chudobu duchem, jeho úplnou závislost na Bohu.
Milí přátelé, v Kristu se opravdu zrcadlí to, co to znamená být chudý duchem. On je chudým duchem v plnosti. A tento stav v sobě nese zbavenost jakékoliv pýchy, zbavenost sebejistoty, sebelásky, suverenity, sebeštěstí, slasti, seberealizace a tak dále. Je to plné vědomí závislosti na Bohu. A přesně o to bychom měli jako křesťané usilovat. To je způsob, jak se stát blahoslaveným v Božích očích. V praxi to znamená, že se nespoléháme na to, čím jsme podle vlastní přirozenosti. Nespoléháme se na to, že patříme do určité křesťanské rodiny. Nebo k určitému národu nebo národnosti. Nezakládáme si na svém postavení v životě. Nestavíme na svých schopnostech, na svém bohatství, nestavíme na svém vzdělání, na své inteligenci, nespoléháme se na své morální chování, na své dobré vystupování, ani na nic jiného. Být chudý duchem znamená jít proti proudu té doby, ve které žijeme. Tato doba diktuje protlačování sama sebe ve společnosti, preferuje osobní sobecké požitkářství. A uvádí do praxe refrén jedné známé písně od skupiny Olympic, který zní já, jenom já. Ale to je přesný opak toho, co znamená být chudým duchem. Jak už jsem řekl, znovu zrozený křesťan již nemá občanství tohoto světa. Spadá pod jiné království a má tedy usilovat o jiné hodnoty, než ty, které jsou vlastní dnešní hříšné době. Světu odsouzenému k věčnému zatracení. A tak, milí přátelé, jakákoliv hrdost musí jít v našich životech stranou. Nejlepší způsob, jak Bohu vyjádřit díky za jeho milost a milosrdenství, ze kterého můžeme čerpat každý den, je uvědomění si vlastní ztracenosti. Pokoře před Bohem, ve stavu chudoby v duchu. To je hodnota vysoce ceněná. Neboť, vidíme to v té druhé polovině tohoto verše 3, takovým patří co? Nebeské království. Být chudý duchem je vysoce ceněná hodnota, neboť takovým lidem patří nebeské království. A všimněte si, když budeme procházet, číst Boží slovo, písmo, Nový zákon, že do Božího království mnohem častěji vstupovali lidé jako celníci, prostitutky, vyvrholové lidské společnosti, takoví, kteří věděli, že jsou tak chudí, že nemají naprosto co nabídnout, že nemají čeho v životě dosáhnout. Vše, co mohli dělat, bylo maximálně tak volat k Bohu o milosrdenství. Ale Hospodin Bůh co? Hospodin toto jejich volání uslyšel a Hospodin toto jejich volání vyslyšel. Charles Spurgeon jednou řekl, cestou, jak vystoupit do království, je sestoupit v sobě samém. Pokud zde dnes sedíš a jsi si vědom toho, že jsi tak ještě neučinil. Pokud jsi se nepokořil před všemohoucím Hospodinem Bohem, pokud jsi se možná neponížil před lidmi, věřím tomu, že dnes ráno máš jedinečnou příležitost a možnost toto změnit. Vyznej Hospodinu Bohu svoji ztracenost a požádej ho, aby proměnil tvoje hodnoty. Hodnoty, které jsi možná do toho dnešního dne zastával, hodnoty tohoto světa. Požádej Hospodina, aby ti pomohl odvrátit se od hříchu, od pýchy, od sebestřednosti. Požádej Hospodina, aby naplnil tvůj život smyslem, radostí, pokojem, tedy význam toho slova blahoslavenství. Tím věčným pokojem, pokojem, o kterém mluví Pán Ježíš Kristus v tom verši 5.3. Podívejte se mnou do toho verše, vidíte tam ten pokoj? Blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebeské. Vidíte tam ten pokoj? To je přece nádherné zaslíbení.
být součástí království nebeského. To má přesah na věčnost. Něco, co je trvalé, něco, co je nezničitelné, něco, co je nepomíjitelné. Není to něco naprosto úžasného? Není to neuvěřitelné požehnání, které nám přináší radost a trvalý pokoj? Víte co? Ono je to ještě mnohem více. Je to ještě mnohem více. Když se podíváme na toto první, ale také na poslední blahoslavenství, my tam vidíme, že Pán Ježíš Kristus tam používá přítomné slovo je. Verš 3 říká, blahoslavení chudí duchem, neboť jejich je království nebes. Podobně tak verš 10. Blahoslavení ti, kteří jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je království nebes. Nepíše se tam, že jejich bude království nebes, ale že jejich je království nebes. A to značí jistotu. Něco, co člověk, nebo čeho člověk může být součástí již nyní, zde na zemi. Stejně jako se hříchy odpouštějí v okamžiku znovuzrození, stejně tak se člověk v tom samém okamžiku stává občanem Božího království, což je jiný výraz pro království nebeské. A Boží království přišlo, bratři a sestry, v Kristu. Boží království přišlo s Pánem Ježíšem Kristem. Ano, my můžeme říci, že ty ostatní blahoslavenství ve verších 4 až 9 už uvádějí čas budoucí. Tam se píše, oni budou potěšeni, oni dostanou zemi do dědictví, oni budou nasyceni, oni dojdou milosrdenství, oni uvidí Boha. Oni budou nazváni Božími syny. Ale v tom třetím a desátém verši vidíme to slovo je. Co to znamená? Co nám říká celý tento kontext? No říká nám to, že Boží požehnání plynoucí z blahoslavenství jsou jak současná, tak i budoucí. Asi není nikomu zatajeno, že to hlavní, to dokonalé požehnání je teprve před námi, je teprve před církví. Je to něco, co teprve přijde. Ale už nyní je možné, aby Boží děti prožívali skutečnou radost a skutečný pokoj a skutečné štěstí z Boží přítomnosti a zakoušeli tak sladké plody Božího díla, které pro nás vykonal sám Bůh na Golgotském kříži v Pánu Ježíši Kristu. Můžeme se už nyní radovat v našem Pánu, který nám dává sílu, který nám dává naději. Můžeme se radovat z jeho milosrdenství a milosti, protože již nyní jsme součástí jeho království. A to samo o sobě stačí. To samo o sobě je Boží milost. Jak víme, Pán Ježíš Kristus říká Pavlovi v jeho trnu, jenž ho sužoval, stačí ti má milost. Nebo stačí, že máš mou milost. Jinými slovy, stačí, že jsi v Kristu. Bratři a sestry, Boží království se soustřeďuje v Ježíši Kristu, našem Pánu. A to jak v přítomnosti, tak i v budoucnosti. Už nyní se můžeme radovat z jakéhosi, řekněme, prvního ovoce a očekávat na to, že ta pravá a plná sklizeň je teprve před námi. A tak to je taková moje modlitba dnes ráno. Pro mě, pro vás, pro nás všechny. Kéž se nás opravdu Pán Bůh dotýká. Kéž se dotýká našeho srdce, kéž se dotýká našeho ducha. Kéž nás tento verš provází a vede nás do pokory. A však i odhodlání. To vše v plné závislosti na našem Bohu. Ať se děje cokoliv. První list Janův, 3. kapitola, 24. verš říká, kdo zachovává jeho přikázání, zůstává Boh v Bohu a Bůh v něm. Že v nás zůstává, poznáváme podle čeho? Podle ducha, kterého nám dal. A tak, bratři a sestry, blahoslavení chudí duchem,
neboť jejich je království nebes. Amen.